Hodí. Jseš tu? Jo. Nebo mezi boraku? Nejsi mezi boraku? Jo, tady, ty Prostě. králo, ty králo. Ty jsi vůl, ty jsi... Jak jsi zničil, ty vole? Ty mám mezi boraku, ty vole. Ty krávo, jak tam přilít. Ty vole, ty nejsi ve svý kůži, ty vole. Zavolejte doktora, zavolejte Tohle doktora. schválně, tohle čepí schválně. Ty krávo. Ale mám si tady tu Toyotku. Jotku, jo, kde? Tady. Jo, tady. Najdem tam, jak by mám vyřadit. A tu brukářnou. Čistrchutkou, jenom. To tam vypneme, tam přijdem, vypneme to, ale všechno na dar. Call me manana. Nepřichej tam, ne? Půjč o nás. To tady musí být nějak jinak přístupný. Haló? Prosím Ano, s vás. tím pánem mluvit. Haló? Ni. My hledáme. Co jste vy? Dobře. Vidím. Tak vidíš. Jo, ty už jsi tam připravený, jo. ČSAD, jo. Aha. Můžeš. No pozor, oni to není prostě nějak, no, prostě. Parketa není úplně naše parketa, ty vole, nepozorovaně, ty vole. Bůh umí mě něco provejít, jo. Ajajaj, ježiš. Ty krávo, ještě jsem byl jít, vole, za jízdy, ty vole. No, šikovně, viděl jsi to, vyhodil jsem tě. Chtěl jsem si umřít sám. Ty vole, to se Počkej, bouchne, ty vole. nechoď tam, nechoď tam, nechoď tam teďka. To bouchne. Tohle je jasný, ty vole. To bylo na škruta, ty vole, na škruta. Tak teď